Já jsem Pavel Vítek a vítám vás na hradě Karlštejn, kde vám teď ukážu zákulisí našeho představení Noc na Karlštejně. Už máme po zvukovce, všechno je nastavené, takže teď už je nejvyšší čas na to převlíknout se do kostýmu. Tak pojďte. Tak a už jsem v kostýmu. No ono to takhle jednoduché samozřejmě není. Pojďte se teď se mnou podívat, jak se vlastně herci připravují na představení. Chlapci, vy teda budete krásní. Tu plaveckou čepici máš vždycky. Bože. Ano. Jogínské cvičení. A je to. A tady už jsme v zákulisí, v prostorách staré konírny. A tady máme takovou naši maskérnu, kde se prostě líčí, připravují. A tady se pojďte podívat, tady máme ještě kostýmy nebo zbytek kostýmů, které si teprve herci obléknou. Tady vlastně máme takový náš azyl, který vlastně supluje takovou, řekněme, divadelní šatnu. Protože naši Noc na Karlštejně hrajeme 3krát týdně, ale během dne je hrad běžně přístupný veřejnosti, musíme před každým představením postavit celé toto hlediště, celé jeviště, kusy dekorací a po představení to zase všechno pěkně sklidit. Ale teď už je pro mě čas odejít, protože začínáme pouštět diváky. My se během představení pohybujeme po celém hradě, běžíme, tu jsme na hradbách, tu jsme někde vzadu, tu na Prukrabství, takže máme různé zkratky, tadyhle třeba za mnou tyhle ty schody, a nebo vám ukážu takovou tajnou zkratku, kudy chodíme, když se potřebujeme dostat na druhou stranu celého areálu Karlštejna. Tak tady přes tuhle krásnou terasu, ahoj. A tady přes kavárnu se dostaneme těmihle dveřmi. Pojďte za mnou. Zkrátka, po těchto schodech to se naběháme a dostáváme se vlastně ke dveřím do Prukrabství, kudy vcházíme na naši první scénu, kterou začíná celý muzikál. Tady. Jsme na značka. Já musím učit. Jak to prožrala? Všechny ty akce my si to vybíjíme tam a tady relaxujeme. Tady jsme vlastně jsme v ale útlumu. jsme tady v útlumu. Jde král! Tak to je naše Noc na Karlštejně a my se na vás všichni těšíme příští léto. Ahoj! Bojíš se, že to zlomím předčasně? Se bojíš, že to zlomím předčasně? Bych nikdy neudělala. Jak se to tam bylo zpátky? Já to nevím. Jsem to zlomila, teď nemám s čím hrát.